Daniel Kurovský. Ale hraje se na hru dolů, znovu mohou dopředu Rysy. To je gol, to je krásná jízda. Nádherná trefa Radka Veselého. Tak proti bývalému klubu se Radek Veselý prosazuje opravdu v mimořádně působivém stylu. Tohle je velká paráda Radka Veselého. V čase 14:12 je tedy srovnáno. Jako dravý Úhoř se tam prohnal havířovským rybníkem do zakončení a posílá kotouč. Naprosto precizně k tyči. Tady byl Dominik Groch bezmocný. No, Radku Veselém jsem chtěl hovořit o dalšímu průběhu utkání.